A vlastně se jmenujeme skoro stejně, akorát, že já jsem bez mezery, on s mezerou. Takže dneska tu máme GameGrab. Ty jsi ani nepředstavil. Počkej, já se teď promazávám video. Jo. A je to taky YouTuber. Ano. Já, abych mohl točit, tak si video. To se bude stačit. No to asi jo. Nice. 64. Nice, dobré, tak jdeme hrát. Nevadí, že je to GameGrab? Ne, zkusíme to. Snad to dáme. OK. OK. Jinak dneska je 1 hodina. Jo, točíme to v 1. To taky. A tady nahoře nám to přehryzala pro Krisa. Taková škoda, ještě nám blbne Wi-Fi jako kráva. Já se jako reálně bojím za tu Krisu dojít a vyhnat jim tam tak. To pojmenuji jak 4. díl, který ani nevyšel. Největší lagy ever. Největší lagy ever, to už jsem vydával 4. díl. Ale to byl ten, co jsem nevydal, protože jsem tam našla nějaká chyba, no tak tohle bylo největší lagy ever. Dnes Máme 4 díly a víme už, jak to bude pokračovat. Takže tak no. Před chvilkou jsme stavěli mapu, ale jak se můžete všimnout, mám málo procent a ještě nabíječka nenabíjí, takže... No, protože tam je ta krysa. Blbá. Ale konečně jsem se naučil editovat. Ano, já jsem o to naučil. No, jako jo, naučil. Já jsem Rekt. A ty se jmenuješ Rekt? A já taky, ale jak jsi se přejmenoval, už jsem ti to říkal. Jo. Ne, no. Ach jo. Sprostý kamarád. Nepojmenuji je největší lagy ever a sprostý kamarád. Já nevím, jak to vypípám, tohleto. Já to nevím, já prostě nedej do... Kamo, ten džín je kokot. On si normálně přitáhnul to Rose s tím se štítem. Možná vám ještě dneska jako ukážu, jak ta mapa vypadá. A to video vyjde k Matějovi, nebo k Rektovi. No, neboli ke sprostému kamarádovi. Kámo, já ani nevím, proč jsem tak zkušený, já se zkazila škola, nebo nevím. Jo, ještě před školou jsme byli jako slušní, vůbec jsme nic nedělali, že jo, úplně a teďka najednou úplně mluvíme prostě jako nevím co. Hej, já už se blížím k 10. dílu. Hej Matěj, připoj se do našeho klubu. Jak jste klubu? Já jsem kubaxd.tv, Kuba XD. ale jdu ho přejmenovat.
A to nejde. Tak se z toho lívnu. Jo, počkej. Napíšu tam rekt a rekt. Jo. Takže K... Ne, já to udělám. Rekt a rekt. Ne, ale já to vyhledávám. Ještě to tam ale není. Ne, já... Rekt a rekt. Rekt a rekt. Browse. Tohle. Bla bla bla. Tak, great. No už. Má tu zelený kaktus. Má to 1900 pohárků. Když tak jdeme hrát, potom si toto... Ne, počkej. Zadáme třeba, počkej, já jsem to tam... Rekt a rekt, tečka. Aha, rekt a rekt, tečka. No, mám to. Join. Nice, jsem tam. Ahoj. Nekum. A podívej se do chatu, do klubu. Blá, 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 blá. Blá, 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 blá. Ježíš, to fakt asi nedám. Kamo. Mám ještě malý úložiště. No, tak to máš pořád víc jak já. Hej, ale to na jedna No tak ale jako, aby jsme vydrželi zase do těch, nevím do kolika. Zase do těch 2, aby jsme vydrželi. Ty jsi sprostej jak nevím co. Proč jsi tam k ním jezdil? Protože jsem chtěl zabít to Do, Pojď se, Kubo, já tě zabrám. do. Dobera. Kamo, já jsem mrtvej. Kamo. Zdevastovan. Ten El Primo má 8. Operace zabijte El Prima. Kámo, nice. Já si vezmu ty. Kamo, to se seká jako kráva. Jsem devastátor 2000. Bla, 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 bla. Nice. Kamo, Koukej, jak to běží, ty vole. to je jedno. Hele, co tu máme zase? Ne, nemám. Ježiš, mě to tak štve, já potřebuju hodně. Ani nevím, jak dlouho natáčím, no to je jedno. Ne, takže podíváme se teda na tu mapu. Jak jsme ji společně s Rektem postavili. A jdeme rovnou natáčet i Minecraft. No natočíme jen tak jakože to. Jen tak jakože Matěj bude... No... Jaký Matěj, Rekt? No Rekt bude prostě animatronik a já jako Rekt budu hlídač. Ale on mě samozřejmě vidí jako kameru, takže si nandám, aby se nesmál, tak si nandám po něho. Já to protože on myslí, když se
Ježíš, já jsem tady v tom skladišti a nevím, proč je to tady Spadne. propadlý. Tak já ho vidím jako kameru. Já jsem to v TT, Já jsem v Office. Teď kde? Já jdu na ve... Máš Ty jsou ve... hlavu a chtěl. Ty Jsem se tě chtěl vysmát. Tady se jde do Office. Samozřejmě. Jo, tady je úplně nejlepší Office, přesně mezi animatronikama, který vás chtějí zabít. Jo. Takže jo, prostě počkat, já vám... jít už v 11 večer do té Office, aby tě prostě nezabili. Jo, tady má hlídač samozřejmě nejlepší UHD monitor i s klávesnicí. A já vám ukážu ještě, jak to na zvenku vám to ukazovat nebudu. Takže tady jsou vlastně stoly, nevím, jak to Matěj postavil, ale aspoň jak. Jaký Matěj? No tak Erekt, jak to postavil. Tady je Foxy, tady je Bonnie a Chica, samozřejmě Rainbow animatronici. A jedinou věc, co jsem tu zapomněl, je cedulka s nápisem Zdravím lidi z roleplayu. Nedávej mi to na sru... Hej, Matěji. Teda hej, Rekte. Když se to tak špatně říká. Víš co? Nezabíjej mě. Naštěstí, že mě nic nedáváš. No, tak já si tady vem třeba nedritový meč. Dobrý, jsem to. Ne, ty kokote. Takže tohle, pak tady jdeme k animatronikům. Jde okno. Protože mě štváš, dáváš mi to na survival. Takhle, Ale já už ti to nebudu to je Office. ale dej mi OP. Tady je šacht, nedám, to je šachta, tady jsou zase Já to. už je nebudu štvát. Tady jsou záchody, které jsou odfláklý samozřejmě, protože sem chodit nebudem. Tady, jo, to je to do té Office. Tady je Parts and Service, kde jsem se objevil. Štačíka vypadá jako magor. Tady jsou rozházený sudy a věci takhle. No a prostě takhle budeme hrát na to Five Nights at Freddy. Ty! Kuba, koukej. Kuba. Už žádný bloky pokládat nebudeš. Ne, ty byl hajzle. Ty hajzle. Tak, já jsem úplně mega... Matěji! Co? Mají směšek? No. Tak tady takhle porazbíme hezky. Jak to, že No, tam máš samozřejmě. vlastní? Tam já chci člen. Kamo, tak ty jsi takovej... Matěji! Víš co, já se ti na tu sérii vybodnu. Tohle není žádný video, kurňa. Ještě tu cedulku. A znova hledat ty bloky. Jestli ještě něco uděláš. Ten žlutý je andezit a ten iron block je iron block. No to vím. Wow, to dává smysl. Kurva, mě zhasnul mobil. No, super. Dáme se mi tyhle ty. Kámo, to reálně musí, vole, ty smartphony tak strašně svítit. Neboj se, ale já jdu opravovat.
Tak to oprav, já ještě někde přidám ty sekavý bloky do té office. Jo, okay. Tady tyhle ty. To je taková televize prostě. Takový televizor tu je. Ale ty to opravuješ špatně. Matěji. Jo, okay. Počkej, tady dáme jedno vylepšení. Proč tam dáváš to železo? Takže s Matějem už nikdy natáčet nebudu. Ale jo, to Tak ale už to nech, už to není vtipný. Prostě jdem natáčet, teda prostě jdem hrát, ty běž do office, já jdu někam do píp. Jo, takže jdeme teď hrát roleplay, nebo co? Ne, Tak co jdeme hrát? A proč musí zrovna teďka pršet, vole? Já se jdu kopat jak červ do země. tak. A tohle je všechno z tohohle videa, Proč, Kubo? takže čus.